Po každej, když otevřu další dvířka, tak je tam nový vesmír. ale je to o tom, Kirile, že vy jste hajzo. To není to, co jsem chtěl. Jste čestný člověk? Ano. To znamená, že nikdy nelžete. Lžu. <laughs> vy můžete vydělávat klidně milion měsíčně, klidně milion za hodinu. To, co řeknete před slovem ale, všechno zmizí. No a já jsem mu nabídl první termín asi 16. prosince nebo něco. A on mi na, na to napsal, že jsem čůrak. Já jsem nedávno slyšel jednoho člověka, jak v nějakém podcastu říkal: Pařík je idiot a existuje něco jako psychologické win-win. <laughs> a tohle nebudu že ne? Radíme, nejdřív koncept. Já vám budu dneska jako šéf negotiator oficerovi zadávat otázky, jako já, baťuškář, win-winář. Budou to hloupé dotazy a rád na ně dostanu chytré odpovědi. Jdeme na to? No, jdeme na to. Já teda musím říct, že vždycky, když vás někde ubezpečují, že neexistují hloupé dotazy, tak musím říct, že za tu dobu, co vyjednávám a co jsem tomu věnuju, tak jsem slyšel jenom hloupé dotazy. Hezky, ale na tom je, že vždycky ty lidi mají plné právo na to, aby na ně dostali odpovědi. Protože já jsem na začátku kladl jenom ty nejdementnější dotazy na světě. Super, tak tohle bude sbírka dementních dotazů. První je, když jste naposled udělal kompromis. Já si myslím, že dokonce dneska ráno. A to bylo, to bylo, doma, když jsem najednou zjistil, že nemám ke snídaní věcí, které jsem potřeboval, tak jsem to nějak nakombinoval, vůbec mi to nechutnalo. Ani jsem nebyl, ani jsem nebyl spokojený, no, takže to byl kompromis. A považujete to za prohru, když děláte kompromis? Oh, kompromis je jedno z možných východisek, ke které můžeme dojít. Ten problém není na konci vlastně v tom kompromisu, to se prostě stává tyhle věci. Um, vy to znáte i ze svých soukromých vztahů, že jo, někdy prostě přistoupíte na kompromis, protože nic jiného tam není zrovna. A Spíše je to o tom, že ty lidi na ten kompromis přistupují příliš rychle. Že se nesnaží o lepší výsledek, říkají, že nemají čas, vlastně se jim nechce a na konci je to oslava lenosti. Kompromis je možné východisko, ale je to ta nejhorší možná alternativa, kterou můžete zvolit. Kromě toho si musíme uvědomit, že když uzavřete kompromis, uděláte ho, tak to nevydrží. Obě strany odcházejí, oba jste nespokojení, oba jste lehce naštvaní, oba si myslíte, že to šlo líp, no a na konci to jeden vždycky poruší. No a to, že to šlo líp, tak to znamená, že to šlo líp pro jednu ze stran na úkor druhý, nebo? No ono to není na úkor, protože my nevyjednáváme nikdy proti někomu. My vždycky vyjednáváme s někým za něco, takže já nevyjednávám nikdy proti vám, ale já vyjednávám s vámi za nějaký výsledek. Ten problém není, že máme rozdílný pohled na věc, nebo že máme mezi sebou konflikt. To je úplně přirozená lidská věc a náš úkol je, aby jsme společně konflikt vyřešili. Problém je, jakým způsobem k tomu konfliktu přistupujeme. Když k tomu konfliktu přistupujeme negativně, já si u vás myslím, že jste blbec, že máte dementní dotazy, že uh, mám na něco právo, třeba, že musíte přece pochopit, že já mám pravdu, tak není problém konflikt, ale je problém můj přístup ke konfliktu. Mm -hmm. No a proč, proč je kompromis, teda to špatný východisko nebo to, to je ten špatný závěr? Kompromis je nejužívanější slovo na světě pro dohodu a málo kdo ví, co to vlastně znamená. A lidi ještě říkají, že existuje dobrý kompromis a existuje nějaký špatný kompromis a posuzují dobrý kompromis podle toho, že vyhovuje jim. No a když něco vyhovuje vám, tak logicky vlastně se už o něco méně staráte, jestli to vyhovuje té druhé straně. Kompromis, hlediska definice, znamená, že oba ustoupili a nezískali to, co chtěli. A to umění ve vyjednávání není, že my něco rozdělíme na půl a je to přesně půlka, vy máte půlku, já mám půlku. Ale potřebujeme zjistit, o co vám vlastně jde, jaké máte zájmy, co je motiv, že tu děláte tu věc. A velmi často se nám podaří najít třetí řešení, jiné, na které bychom normálně nepřišli. Mm -hmm. No, k tomu jsem se chtěl dostat potom, ale e, není tohle třetí řešení, na které bychom nikdy nepřišli, které je lepší než kompromis, právě win, -win řešení. No zase teď záleží na tom, co považujete za win, -win a jaká je definice toho win A když někdo chce nazývat dobrou, hodu, do, dobrou dohodu win tak budíš. spíš vycházíme z toho, že ty lidi přicházejí s tím, že to musí být win-win. Jinými slovy, oni už dopředu vyjednávají sami se sebou, co pro vás, Kirile, bude úplně nejlepší. Přijdou tam, mají férový řešení, je to win-win, nabídnou vám ho a vy ho odmítnete. No a v tu chvíli oni začnou být naštvaní. Win-win spočívá v tom, v té ideologii, tak jak se dneska prezentujete, že my přemýšlíme nad tím, co bychom vám mohli nabídnout, kde bychom vám mohli být vstříc. No ale to je úplně jiné paradigma než je vyjednávání. To si, lidé si pletou obchodování a vyjednávání. V obchodování je win-win možný, protože nemáme konflikt. Ale ve vyjednávání, já tam přicházím s tím, že my už máme jiný pohled na tu věc a potřebujeme to vyřešit. A protože máme jiný pohled, tak by mě zajímalo, jakým způsobem změříme win-win. Já jsem byl nedávno na konferenci v Curychu v vystupoval tam profesor Jury z Harvardovy univerzity, to je ten spoluautor knihy Getting to Yes a zakladatel vyjednavačského programu na právnické fakultě Harvardové univerzity. A on tam popisoval vyjednávací případ, který skončil win-win. A když to popisoval, tak říká jedna strana, druhá strana, oba si mě najali. Já jsem vzal stranu A k sobě na grilování, popovídali jsme si o tom, co by chtěli, kde je problém. Pak jsem si vzal stranu B na degustaci vína, tam jsem si s nimi popovídal o tom, kde je problém. No a našli jsme řešení win-win. A potud, super, souhlasím, má to jeden drobný háček. On vyprávěl o mediaci. V mediaci, když máte někoho nezávislého, kdo nemá svůj osobní zájem na tom výsledku, ale má zájem, aby obě strany se dohodly a odešly spokojené, zná jejich cíle a motivy, protože s oběma mluvil a jeho úkol je dát je dohromady, tak to je funkční řešení. Ale ve vyjednávání, kdy vy máte svůj vlastní osobní zájem a přicházíte tam s tím, že ho potřebujete dosáhnout svých cílů, neznáte cíle proti strany, oni vám je vlastně neřeknou, vy je často zjišťujete až během vyjednávání a snažíte se dobrat toho, o co jim vlastně jde. Tak tam ten win-win, ještě prostřednictvím toho, co bych jim mohl nabídnout, je děsivá katastrofa. Mm -hmm. No, jste říkal, že v obchodu win-win dává smysl a že ve vyjednávání je konflikt, protože každý má svůj zájem, ale to je vlastně jako veškerá situace, protože vždycky maximalizuju svoje užitky, to znamená, že vždycky je, mám nějaký svůj zájem, takže vyjednáváme vždycky, nebo kde, kde je ta, ten rozdíl mezi tím, kdy děláme spolu biznis? a kdy děláme spolu vědnávání. Tak, vyjednávání začíná dlouho před tím, než vlastně k tomu dojdeme, než, než přijdeme na to, že bychom měli vyjednávat. A je to pokaždé, když máte jiný pohled na tu věc než já. V tu chvíli už se otevřel konflikt, minimálně pro vás, já to nemusím vůbec vědět, a vy se na to vyjednávání podvědomě začnete připravovat. No a uh, to vyjednávání začíná ve chvíli, kdy, ten, kdy, je konflikt zřejmý pro obě strany. Tam se otevírá vyjednávání. To znamená, my řekneme třeba, já nevím, natáčení dneska stojí 10 000 korun a já mám pocit, že to má stát jenom 6. Mhm. A tam je konflikt. Takže v tu chvíli vyjednáváme. A v tu chvíli se otevře vyjednávání a teď se můžeme chovat podle nějaký schémat. Jeden někomu vyhoví, nebo najdeme nějaký lepší jiný řešení, že to třeba společně prodáme a vyděláme na tom víc. Mhm. Nebo můžeme udělat kompromis, takže vy chcete 10, já říkám 6, dáme 8. Oba jsme tak jako lehce naštvaný. Nebo můžeme začít zdržovat, že jo, můžu říct, ale tak nevím, teď rozmyslím si. Kluci už nachystali tady techniku, takže takže vás začnu tlačit tím, že nedělám vlastně nic. Těch variant je spousta. Mm -hmm. No, tak třeba příklad, jakože jde mě o to, jestli dokážeme najít win-win, který by ve vyjednávání dával smysl. Například, když jsem procházel vaše webovky, tak máte špatně udělané obchodní podmínky a úplně špatně udělaný GDPR. A teď, když přijdu a řeknu, Radíme, udělejte nám ve firmě školení a my vám za to spravíme web a uděláme vám audit GDPR a všechno budete mít perfektní. Tak když se na tomhle dohodneme, protože asi máme jiný pohled na věc už by default, když se na tom dohodneme, tak je to win-win řešení, když vy budete spokojený s tím, že máte v pořádku web a my máme chytrý lidi na vyjednávání. Tak pokud bych přistoupil na tenhle váš návrh, tak je to samozřejmě win-win řešení pro vás. To je ten první win pro vás a ten druhý win taky pro vás. Um, No, víte, co to je jak s tím dobrým kompromisem? Ne? Kompromis je dobrý do té doby, dokud jeho podmínky stanovuju já. Jakmile začne podmínky kompromisu stanovovat protistrana, tak to začne být těžký. Já jsem nedávno slyšel jednoho člověka, jak v nějakém podcastu říkal, že Pařík je idiot a existuje něco jako psychologické win-win, že ne všechno můžeme změřit. No, to je pravda. Ne všechno na světě můžeme změřit, ale pokud nemůžu změřit cíle, kterých jsem dosáhl, tak to nejsou cíle, ale jsou tu přání. A vyjednávání není o tom, že si plníme společné přání, ale vyjednávání je o tom, že naplňujeme nějaké cíle. A ta každá strana si potřebuje něco odnést z toho vyjednávání. Proto do toho vyjednávání vstupuje. A já se vrátím k tomu slovu win-win. Pokud někdo říká, že dobrá dohoda, kde spolu budeme spolupracovat i do budoucna, by se měla nazývat win-win, tak prosím. To znamená. Um... Když můj cíl je, abychom veškerý díly, veškerý biznis, co spolu děláme, tak aby jste vy z ní odcházel tak, že příště znova se mnou budete chtít spolupracovat, tak tohle je win-win tohle je a to je ten win-win, co je v pořádku. To vy se mě pořád snažíte natlačit do toho, že řeknu, že že něco jako win-win existuje. Asi asi to existuje. Um, všichni jsou, hele, úplně jinak. Jste čestný člověk? Mm, ano. To znamená, že nikdy nelžete. Lžu. <laughs> Aha, ale jinak jste férovej. Eh, jinak jsem férovej, lžu z Jo. A snažíte se vždycky, aby ty lidi na druhé straně získali maximum? Ne. <laughs> A je to win-win řešení? No, to je, to je zajímavá otázka, vlastně k tomu jsem se chtěl dostat. Um, vlastně s kým, s kým vyjednáváme, protože mám skupinu lidí, se kterými, jako blízký lidi, uh, kde jako preferuju, aby oni měli vždycky dobrý řešení. Takže aby odcházeli jako z jakéhokoliv biznesu nebo z čehokoliv, co spolu děláme, aby byli spokojeni. A pak jsou, naopak třeba druhá skupina, kdy zastupujeme klienty a tam tam prostě chci urvat co nejvíc uh, v rámci toho, že chci klientovi zachovat dobrý vztahy. Takže to jsem se chtěl zeptat, jestli rozlišujete ve vyjednávání, vyjednávání jakoby s vlastními a s cizími něco jako tribalismus, že tohle je součást mého kmene, to je součást tady vašeho, vašeho, týmu, tak s nima vyjednávám jiným způsobem, než s lidma tam venku, kde si prostě chci urvat ten koláč, nebo to pro vás je úplně bez, bez rozdílu? No, ono to musí být úplně bez rozdílu, protože ta představa, že to vyjednávání se dělí na nějaké cizí, vlastní, kamarádské, ta, ta zkušenost říká, je to z těch nejkrizovějších situací a třeba i v biznesu čím příjemnější jste na ty lidi, tím víc toho můžete dostat. Protože když na někoho začnete vyvíjet nátlak, tak ty lidi se začnou automaticky blokovat. Je to přirozená reakce, buď vám zamrznou, nebo s váma nechtějí dělat, chtějí utéct, nebo na vás začnou útočit, nedej bože, nebo dokonce vyvolají třeba nějakou obchodní nebo právní válku. A válka je vlastně až to poslední, co my chceme. Takže když s těma lidma dobře vycházíte, dokážete navázat vztah, Dokážete si s ma po, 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 povídat, dokážete vést dialog, tak jim začne záležet na vztahu s vámi. A když vám záleží na nějakém vztahu podvědomě to úplně stačí, tak jste přece ochotní ustupovat. Uh, vzpomeňte si, to se vám určitě stalo, když jste se třeba nějak uh, šťastně zamiloval, uh, a šlo vám hlavně o ten vztah. Kolik potupných výletů, návštěv v muzeí rodinných oslav jste absolvovali jenom proto, aby ten vztah fungoval. Hmm? No, tak to vám rovnou zkusím kontrovat slovy vašeho, vašeho kolegy Adama. Mm. Ten, ten psal na LinkedIn, já to přečtu. Vlastně, vlastně řekl bych, že, že to trochu je v rozporu. Ve vyjednávání po celou, po celou dobu vyvíjíme tlak na naší protistranu. Mm. Chceme toho hodně, dáváme úkoly, neustupujeme ani na chvíli z našeho tlaku. Mm. Budujeme tím točíš vztah. Když po vás chce něco protistrana a vy po ní nic nechcete, časem si vás přestanou vážit. Navíc všimněte si, že jejich požadavky začnou velmi rychle eskalovat a zaženou vás do kouta. Zajemného respektu dosílíte tak, že vždy požadujete po vaší protistraně něco a zachováte si tvář ve vyjednávací pozici. Nedejte vaší protistraně nic zadarmo. Nechte je nadříct na výsledek, jen tak bude dlouhotrvající vztah. Není tohle doproti pohybu toho, že někdy je potřeba ustoupit, někdy dává smysl polevit. No, ono to je tak, že pokaždé, když něco chcete po těch lidech, a ty to může být i třeba u vás doma, když chcete, um, abyste dostali, já nevím, čaj nebo kávu nebo pivo, tak um, tak vyvíjíte tlak. Záleží na tom, jakým způsobem to děláte. Rovnovážné par partnerství vzniká ve chvíli, kdy dochází k reciprocitě. To znamená, já něco dávám vám a vy něco dáváte mně. To je rovnováha, mhm. to je partnerství. A ve chvíli, kdy vy začnete něco dávat, začnete ustupovat, já něco chci, vy mi to dáte, já chci dál, vy mi to zase dáte, tak tam je nerovnovážný vztah, protože v jednu chvíli já mám pocit nepřirozené síly a moci a vy na druhé straně uh, máte pocit, že jste slabší a může to vést i k frustraci. A distruhujete vztahy když ty lidi posuzují nějaký výsledek, kterého dosáhli, tak to posuzují ryze emocionálně. To znamená, kolik energie jsme do toho museli investovat. Já dám příklad úplně jiný a není z vyjednávání. Když se začal prodávat takový ten krtku v dort, tak to bylo celý hotový, vlastně stačilo to stačit do trouby a upeklo se to. No a ty ženský to nekupovali. Oni prostě jako měli pocit, že, že to není jejich dort. No a pak se ubrali nějaké ingredience, oni ty tam musí přidat vejce a mléko a já nevím co. Prostě mají s tím mnohem víc práce. Kupují sice hotovou směs, ale mají s tím více práce. A prodává se to neuvěřitelně, protože oni do toho investují svoji vlastní energii a posuzují to jako dobrý výsledek. My tomu říkáme IKEA efekt. prostě lidi dávají nepřiměřeně vysokou hodnotu něčemu, do čeho museli investovat sami vlastní energii. No a v tom vědnávání je to stejný. Když vám to dám hned, tak vy máte pocit, že jste mohl dostat víc. Když vás na to se nechám nadřít napracovat, změním to s váma, vy jste musel investovat svoji invenci, svoji kreativitu, musel jste se o to snažit, musel jste se, jste se na to nachystat, stálo vás to spoustu energie a úsilí, tak z toho máte mnohem větší radost toho výsledku. Není to otázka časového horizontu, protože uh, my můžeme jednou vyjednávat a já vám dám něco zadarmo, s tím, že ale pokud náš, na, náš vztah trvá 10 let, tak v rámci těch deseti let můžeme dosáhnout toho balancu. To znamená, že tohle vyjednávání dobře, to nebylo zbalancované, to jsem vám ustoupil, protože jste třeba potřeboval víc, ale v horizontu času to můžu získat někde zpátky. Strategie ústupu je legitimní strategie, pokud vy dokážete dopředu zakalkulovat riziko, že v budoucnu za to nic nedostanete. Což se může stát. Mm -hmm. To znamená, vy mi vyjdete vstříc, pak přijdete znovu, ta spolupráce pokračuje a vám nedám nic. Tohle riziko musíte zakalkulovat. Dříve se tady tahle strategie používala třeba v automobilovém průmyslu, kde přicházel nový dodavatel, chtěl se tam dostat a v tom vyjednávání šel vlastně pod svou nákladovou cenu. Protože věděl, že když se tam dostane, sice bude prodělávat, ale nejpozději za dva roky je facelift. A u toho faceliftu vyměnit dodavatele, který to zná, který vlastně nezastaví linku, je velmi, velmi složitá věc. A tam oni si to zase vyjednali zpátky. Byla to taková hezká automobilová hra. Na to na začátku trpím a pak, a pak z toho mám velkou radost. Samozřejmě, ale je tam riziko, že nic nedostanete a musíte to vědět. Ten problém není, že vy vědomě ustoupíte a sázíte na budoucí reciprocitu. To vůbec není problém. Problém je, že ty lidi ustupují a neví to. Oni si myslí, že spolupracují. A to je pro mě ten největší háček. Já mám příklad zase z politiky, když Dominik Ferry k sobě si vodil ty, ta děvčata nebo na nějaké párty, seznamoval se s nima na Tindru a oni mu vycházeli dost vstříc. Tak ty dívky si mysleli, že spolupracují. On něco chtěl, ona mu to dala. A myslela si, že to je spolupráce. Ale to není spolupráce. To je na jedné straně tlak, a na druhé straně ústup. Mm -hmm. No. Teď, když přijde když přijde teď po natáčení jeden z vašich nejlepších kolegů, jeden hmm. z vašich nejlepších pracantů a bude chtít zvýšit odměnu, kterou dostává za práci? To se děje furt. A jak, to, jak to u vás funguje? Jak to, jak to u vás funguje v praxi? Vy bez dalšího, pokud, pokud si to, dejme tomu, že ten člověk si to fakt zaslouží, vidíte, že by mohl mít o 50 víc a jste s ním v pohodě, protože dělá skvělou věc. Je to takhle souhlas, nebo ho necháte taky se nadřít? Hmm. No, ono to je tak, že ta otázka, tak jak ji kladete, tak implikuje v sobě vlastně, že valná většina lidí je zvyklá na to, že je jejich zaměstnavatel platí špatně. A to my neděláme. My platíme vysoko, vysoko nad trhem a chceme, aby ty lidi byli spokojení. Prostě dáváme jim opravdu hodně peněz. Když někdo přijde a chce víc peněz, ale v tom není problém. Vy můžete vydělávat klidně milion měsíčně, klidně milion za hodinu. Když se mi to promítne zpátky ve výnosech, to je velmi důležité. Ja, takže to není o tom, že v loni jsem pracoval dobře a teď je to super, takže se to zasloužím. A, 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 a. Minulost, to je uzavřená kapitola. Ja, to nikoho nezajímá. Takže můžete dostat cokoliv, pokud se to promítne ve výnosech. To znamená, že fungujete výkonově, ne zásluhově. No, tak my fungujeme tak, že ty lidi to, co odpracují, tak to mají. Samozřejmě, a to, co neodpracují, to nemají. Uh, my nejsme žádná levicová organizace, nejsme <laughs> žádní komunisti jo? nebo podobní vinvináři, ale děláme normální standardní biznis. A, a když je někde náklad, tak tam k tomu musí být i výnos. Já jsem tady nedávno měl poradu zrovna v téhle místnosti, kde natáčíme, a přišel jeden z kolegů, takových kreativních a začal vyprávět o tom, jak je potřeba udělat merch a co uděláme ještě lepší, a, a ženský budou dostávat hedvábné šátky, a chlapy budou dostávat nějaké hedvábné kravaty a, nedej spony a jo, prostě. A já jsem to celý poslouchal. A celou dobu se mi honilo hlavou, kde je zatím výnos. I ten klient, nebo návštěvníci může dostat cokoliv a jak budete odcházet, tak od nás dostanete naše, na, na, naše vlastní šampaňské. No se to nesmí nazývat šampaňský, ale je to řízený kvašení, prostě stejnou metodou. A já vždycky se ptám, potom, když to začneme dělat takhle ve velkým a začneme těm lidem dávat věci, které vlastně ani třeba nechtěli, tak Přinese to nějaký výnos. Budou to opravdu používat. Budou to nosit. Budou na to hrdí. Je. A já mám svoji vlastní zkušenost z toho, že když mi někdo dal kravatu nebo sponu, tak to bylo všechno, jenom ne můj vkus. Mm -hmm. To znamená, že když e, přijde váš kolega a řekne, radíme, já jsem minulý rok vydělal 10 milionů korun, dostal jsem z toho nějaký kat třeba 3 miliony. Příští rok bych chtěl z 10 milionů, co vydělám, dostat kat 5 milionů. Mm -hmm. Uh, tohle je asi argument, takže je otázka, jestli, jestli to je validní vůbec se dívat do minulosti. Uh, je to, bude, budete s ním vyjednávat, když, když je to za vás fér, nebo řeknete, OK, je, je, je to tvoje? Mm, mm, ne, to nedává žádný ekonomický smysl. Když ten člověk přijde s návrhem, v jsem udělal 10 a měl jsem z toho 3, a teď bych chtěl udělat 20 a chtěl bych z toho ale 8 třeba. Tak i když to jako opticky vypadá víc, že si, že, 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 že si jako vydělá víc, tak to pro mě dává nějaký ekonomický smysl, ale je zatím kalkulace. Když uh, ty lidi si myslí, že na základě minulosti mají právo navíc, tak uh, určitě mají jako spoustu šancí na pracovním trhu, uh, určitě se velmi dobře odplatí, uh, uplatní. Českomoravské konfederaci odborových svazů, tam je to super. Uh, my na to takhle nekoukáme a teda musím říct, že naštěstí ani takový lidi nemáme. Takže, no, ale zkoušejí zvednout, zvednout svoji. A tak samozřejmě, že přijdou a řeknou: radíme. jak bychom mohli udělat, abych vydělával pětinásobek? No, to je vždycky jako krásné otevření v jednávání. To je taková otázka. <laughs> no, to je otázka, kde ten člověk vyvine extrémní tlak. Velmi milé, že jo? jak bychom to mohli spolu udělat, abych vydělával pětinásobek. A ještě mě donutí, abych se nad tím zamyslel, protože spolu to znamená, že na tom vydělám taky víc. Že jo? Takže ještě na mě přesune tu odpovědnost, takže dělej to dobře. My to děláme obráceně většinou, že když někdo přijde právě s otázkou zvýšení mzdy, tak já pokládám otázku, jak můžeme udělat to, abys dostal trojnásobek, ale nebylo to, že trojnásobek se vezme. Někde a nikde nevznikne větší koláč. Mm -hmm. takže, takže to souhlas. Ještě ke vztahům, k budování vztahu skrz co, co pro vás vlastně znamená budování vztahu? Protože vy to dost často používáte, ale asi bych to potřeboval víc zadefinovat, abych to pochopil. Tak budování vztahu znamená, že vlastně vy si vytvoříte s tím člověkem prostředí, kde si jste schopni navzájem důvěřovat a, víte, že i věci, které zrovna nenapíšete do smlouvy nebo do té dohody, tak mají velkou šanci, že by mohli platit. A ten háček u, tí, u lidí je, že oni vlastně si myslí, že pokud tohle dělám programově, tak to je nějaká jako nechutná manipulace, že a ty lidi se snažíme někam manipulovat. No, když nemáte vztah a není tam důvěra, tak vám nepomůže ani takhle tlustá smlouva. Na konci, a vy to ostatně znáte, to skončí někde u, nějak, u nějakého soudu nebo u nějakého arbitrážního soudu, Probíhá válka, tam náklady, kazí to biznes, kazí to reputaci, nedává to smysl. Proto považuji tu investici do budování vztahu za velmi důležitou a výnosnou. To je investice. A já neříkám, že každá investice, investice do vztahu se vám vyplatí. No to stoprocentně ne. To je stejně jako investice do kapitálového trhu. Je. Vy prostě ne každá investice něco přinese a máte tam spoustu ztrát. Ale z dlouhodobého hlediska je to mnohem lepší řešení. Mm -hmm. To znamená, vlastně, co, co za vás je biznisově dobrý vztah. Je to takový vztah, kde nepotřebujete podepisovat smlouvu, nebo je to takový vztah, kde když vám poteče do úzkých, tak nevím, vám nevypoví tady ty krásné kanceláře, protože no, řeknete teď bych potřeboval dva měsíce neplatit nájem? Nebo co je co je vlastně, co je vlastně jako ten dobrý vztah, který, který vy považujete za dobrý biznisu? Tak dobrý vztah je, že si můžete zavolat. A bez publika, bez nějaké medializace, bez ostrakizace, bez vyhrožování, můžete probírat věci, které vlastně potřebujete otestovat, jestli je to alternativa je to možné. A to je dobrý vztah. To ještě neznamená, že spolu chodíme každý druhý den na pivo a jezdíme na rodinné dovolené. To není to téma. Ale dobrý vztah je, že já vám důvěřuji, vy důvěřujete mně. A můžeme probrat alternativy, o kterých vlastně ostatní ještě ani neví. A často ani jako nemusí fungovat a nemusí spatřit světlo světa. Když, když máme dobrý vztah, tak je to, je to vlastně je definicí nebo funkcí dobrého, dobrého vztahu to, že tam nemusíme vyjednávat? No, my nemusíme vyjednávat, pokud ty věci vidíme podobně a není tam konflikt. Já třeba osobně v těch, těch biznisových věcech. Uh, velmi často vůbec nevyjednávám za, uh, za naše věci, protože si spočítám, že to vyjednávání je náročná věc, stojí spoustu peněz, energie. Uh, a když ty lidi něco chtějí, tak sice se jako cukám, ale pak se na tom dohodneme velmi rychle. Uh, právě proto, že já posuzuju ne, kolik to stojí, ale jaký je zatím výnos. Mm -hmm. Takže vlastně, když transakční náklady z vyjednávání jsou víc nebo, nebo rovný tomu, co, co vám to vydělá, tak nevyjednáváte. Tak vám to nedává smysl. Jo, my nemůžeme vyjednávat jenom proto, že, že, že vyjednáváme, že to je jako, jako hezká hra. Jo. My vždycky musíme, i, i, čas, energie, příprava, všechno prostě stojí peníze um, a ty můžete investovat mnohem lépe uh, jinam. Potkávám lidi, kteří jsou úplně nadšení z toho, jak super něco vyjednali. I když sečtu, kolik času, kolik energie, co všechno vlastně museli si sehnat kolem často i poradenství. Tak jenom kruukím hlavou a říkám, z jakého důvodu jste to vlastně dělali. Mhm. Kdybyste na to kýli rovnou, tak tak v té výsledovce máte o něco víc peněz. Rozumím. Argumenty nefungují. Asi, asi klasická otázka. Pravděpodobně už jste z ní unaven. Nicméně, nepopírá tohle racionalitu té druhé strany. Já vám zkusím dát jako koncept nebo vesmír, ve kterém já se pohybuju. A to... můžu do toho teď vstoupit? Olčitě. No ve chvíli, kdyby lidi byli racionální, tak nemáme o čem vyjednávat. Protože vyjednávání je absolutně iracionální záležitost. Vy někam přijdete, chcete si koupit třeba dům nebo byt. Koukáte na to a najednou máte pocit, že to je drahý. No to je absolutně iracionální rozhodnutí. Pocit, že to je drahý. A to je přesně ono, ne? Ty lidi vyjednávají právě kvůli těm emocím a kvůli tomu, že mají pocit právý bezprávý, drahý, levný, fair, nefair, nárok, nenárok. Prostě to jsou všechno pocity. Kdyby fungovaly racionálně, tak ve valné většině případů není o čem vyjednávat. Mm -hmm. Protože no, v podstatě já funguju ve světě lidí z IT podnikání, různých mm -hmm. jako relativně chytrých lidí s vysokým IQ. IQ a, mi, a ti že... jsou absolutně iracionální. Já mám spoustu takových klientů. Ve chvíli, kdy se otevře konflikt a jim se, že oni ještě fungují tak, že věří na kauzalitu, to znamená, jako ty věci musí nějak po sobě následovat v nějakém jejich algoritmu a ten algoritmus jim nefunguje, tak začnou být absolutně iracionální. Hmm. No, to je zajímavé, protože v mým, v mým vnímání tak existuje něco jako optimální herní teorie. To znamená, že my máme nějak rozdaný karty a oba to můžeme zahrát co nejvíc optimálně, a vlastně, když oba to zahráme optimálně, to znamená, že budeme nějak racionálně reagovat na tu hru, tak dojdeme k nějakému ekvilibriu, a to je v podstatě to, kde ani nemusíme vyjednávat. To znamená, že vyměníme si sadu argumentů, pochopíme toho druhého, no a dojdeme k nějakému bodu, kde ještě navíc ten bod to není jako jeden konkrétní bod, ale je to nějaká range, ve které jsme jako relativně spokojení. No a v tu chvíli, v tu chvíli tam za mě argumenty fungují. Respektive já třeba si dokážu představit, že mě druhá strana dá argument a já řeknu oka, to je validní. Určitě, určitě tohle teda nebyla cesta, kterou já jsem navrhoval, protože chápu, že u vás to není možný. Například daňový argumenty docela často, často fungují, když s někým vyjednáváme, že někdo něco navrhne a my řekneme OK, ale oproti našemu návrhu je to plus 15% navíc na daní, protože tam je, tam je nějaká sražková nebo něco takového. Uh, takže, mm, no, otázka v podstatě... Uh, to by mě zajímalo teď. Je. Teď jsi se třikrát pochválil během toho. Př přesně tak, no. A teďka... Teď... A tohle nebudu vystříhovat, že ne, ale? ne? Ne, ne, nic, nic nebudeme No a teď, teď je otázka. Jako, nefungují v tomhle případě uh, argumenty? No, my si teď musíme zase jako um, vyjasnit, co je argument. Jenom, uh -huh. ať jsme u té definice, protože lidi si to opět jako pletou, sázím argumenty, přitom jsou požadavky. Um, argument z definice je důkaz, že je něco pravda. Uh -huh. tak. A ve chvíli, kdy vy řeknete, dobře, vaše řešení oproti našemu řešení znamená plus 15 protože tam snášková daň, tak vy jim neříkáte, že nemají pravdu. Vy jim vizualizujete riziko. To je obrovský rozdíl. Takže to není argument. To není argument. Vy vysvětlujete, to je vysvětlení, že pokud na to přistoupíme, tak to budeme mít vyšší náklady o 15%. Takže to jde a je to dražší. To nemá s argumentem nic společného. To je vysvětlení a vizualizace rizika, protože kdo chce platit 15% navíc, zbytečně, když nemusí. A argument by byl, hele, to, jak vy to navrhujete, to vůbec nejde. My máme mnohem lepší řešení, a to je tahle transakce. A už tam nedáváte to riziko a nedáváte vysvětlení. To je jako obrovský rozdíl, mimo jiné i ve formulaci. Je. Pokud se začnete dohadovat s tím, kdo má lepší nebo horší řešení, anebo kdo má a nemá pravdu, tak to je argumentační válka, která ale vede samozřejmě, je to diskuze, která vede k poškození vztahu. Lidi mi to často nevěří, říkají, že argumenty jsou v pohodě, jo, to funguje dobře. No nefunguje. My na to máme v televizi pořad. V České republice existuje pořad, který dává každý týden důkaz, že argumenty nefungují. A jmenuje se to Otázky Václava Moravce. Hmm. Já to vřele doporučuju. Potkají se dva, mají úplně jiný názor. Začnou argumentovat, rozeštvou se, často tam i pohádají. Lidi, co na to koukají, tak to hodnotí slovy: No, ten Kirel, tento tomu Radimovi Nandal. No a to není výsledek věd? To není ten váš oblíbený Vinvin, že? Hmm. Hmm. No Já zkusím modelovou situaci z vašeho postu. A v podstatě z vašeho situace z letadla. <laughs> e, protože ta... Tam Já jsem dostal asi, asi 500 dotazů na radu zdarma, jak se mělo postupovat. Přesně tak, <laughs> A to, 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 bych, to bych teď rád dostal. Právě jasně, radu zdarma. jasně, jasně. jasně. E, přečtu. Uliškou prochází žena, tak okolo čtyřicítky, děje se to v letadle. Natáhne se přes celou řadu z cestujících pánovi u okna a odpálí to. Dobrý den, já se moc omlouvám, ale nevadilo by vám, kdybychom si prohodili místa? Zkouší to s úsměvem. Sedím hned vepředu u východu, tak byste byli po příletu rychle venku. Muž zvedne oči od knihy a podívá se na ženu, dost očividným zájmem. Rád bych zůstal tam, kde jsem, za tohle místo jsem si připlatil. Žena. Víte, my cestujeme s rodinou, rádi bychom seděli vedle sebe, letíme na svatbu. Pobaveně se radím. Pobavání se opřu do sedačky, letmo se podívám na hodinky. To máme čtvrtý argument během ani minuty. Paní evidentně není faninka vyjednávání podle FBI. Možná by, kdyby to zkusilo, někoho v letadle by je na to místo vytřískala. Uh, no, jak by měla argumentovat bez argumentů? <laughs> no a právě tam jde o to, že ten člověk vyhodnotili se na ní podíval z jakýchkoliv záhadných důvodů, že ji nechce výjít vstříc. Tak, úplně první věc. Pani přichází a říká, omlouvám se, ale to, co řeknete před slovem ale, všechno zmizí. To je takový to krásný, um, Maruško, ty jsi moc hezká, ale... Hmm? <laughs> <Jasně>. <laughs> Kluci sám měl taky vzadu, prostě, jako ale, ale to neguje, takže úplně jako fenomenálně špatný začátek fenomenálně. Ta paní se mu nepřišla omluvit, ona mu přišla dokázat, že na to má právo. Pak tam ještě vytáhla nějakou rodinu, rozumíš? Zajímá mm -hmm. vás? To znamená, takže ta paní měla místo tohle říct? Tak. První věc je, že abych mohl vyřešit konflikt, který nastane, tak ho musím zvětšit. První krok. Takže přicházím a řeknu. Dobrý den. Já mám na vás prozbu, které už teď vím, že se vám strašně, ale strašně nebude líbit. Zvěť, začnu to zvětšovat. Ten člověk vůbec neví, co může čekat. Tak. potom přichází druhý krok, ten je úplně standardní, my tomu říkáme seznam obvinění. Takže já obviním sám sebe z něčeho. Hm? Já vím, že vás tady takhle přepadávám, a mimochodem jsem úplný blb, protože nejsem schopný si zarezervovat správně sedadlo. Obviním sám sebe, protože on si to stejně o mě bude myslet, že jsem idiot. Stejně. Ale to kognitivní zkreslení, o kterými se bavíme, je, že já vezmu váš protiargument proti mě a řeknu ho. Takže už to není váš protiargument proti mě, je to můj protiargument proti mě. Uhum. A vyvorávám v těch lidech pocit solidarity. Tak. A potom velmi důležitá je deeskalace v té chvíli, protože já jsem zvětšil konflikt, obvinil jsem sám sebe a teď ještě navíc jako musím deeskalovat, ten člověk se mnou nechce to řešit. To je logické. Takže jedna z cest, jedna z, jako z velmi dobrých cest je, že ho vedu k ne. To znamená, já nepoložím otázku. Uh, vyměnil byste si se mnou místo, protože tam chci slyšet, ano. Mm -hmm. Ale položím otázku. Vadilo by vám, kdybyste? Když musí odpovědět, ano. No, a teď ten člověk najednou má alternativu. Jo, já jdu na emoce, vadilo by vám. Já nejdu přes logiku, hm? takže vadilo by vám. A vedu ho k ne. Protože je šance, že mi řekne, no to by mi vadilo. Mm -hmm. Ale mimochodem, ty lidi jsou mnohem otevřenější dialogu potom ještě. Hm? A když se zeptá, proč? No, to je moc hezký. A vadilo by vám, t, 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 a předtím musí přijít racionální zdůvodnění. A teď jsme zase u kognitivního zkreslení, protože lidi, nebo lidi, náš mozek má tendenci něčemu uvěřit mnohem víc, když mu to předem zdůvodníme. Takže, protože rodina děti, t, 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 vadilo by vám, kdyby. Ale to není argument. To je racionální zdůvodnění. Argument je, kdyby to nastávalo potom. Ale, já tam mám rodinu, ale děti, t, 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 to je, t, t by bylo argumentování. No a když tady tenhle ten postup, co vytvořím, tak mám výrazně větší šanci, že mi ten člověk jde vstříc a když vidím, vidím a to na něm zase vidíte, že se mu do toho vůbec nechce, tak to téma hned oslovím. Hned to řeknu. Hned řeknu, hele, to vypadá, že jsem vás tu naštval. Oslovím ale zase emoci, protože ten člověk se rozhoduje emocionálně. On se nerozhoduje racionálně. No a když, když oslovím tu emoci, a to je klasický deeskalační mechanismus, tak se sepne amygdala na negativní emoce, na deeskalaci. Tam máme trojnásobně víc receptorů. Takže velmi rychle se sníží ten stres a ty lidi jsou povolní. To je metoda, která funguje v 95% případů. No pak máte 5%, kdy to nefunguje, ale zkusili jsme to. Když tam ale přijdete, usmíváte se, řeknete, uh, Kirile, já se vám velmi omlouvám, ale podle mě mám právo na to, abyste mi dal svoje sedadlo, protože já tam mám děti. A navíc, a navíc, ještě budete rychle jít z letadla. Jinými slovy, já člověku podsouvám nějaký benefity na základě svého vidění světa. To je podobná, podobný přístup, jako když uh, vám rodiče říkali, co je pro vás dobrý. A věděli to úplně bezpečně. A vám bylo třeba 16. A, vy, a říkal jste: Jo, maminko, tatínko, to je super, že to říkáš. A jsem rád, že teď už konečně v 16 letech vím, jak vidíš moji budoucnost a co pro mě bude nejlepší. To s tím úplně souhlasím. To je úplně stejné. Ještě tam v komentářích někdo navrhoval nevím, jestli to je argument ne, nebo zdůvodnění pokud si nepřesednete, nebo respektive důvod, proč vám říkám, abyste si přesed, je, abyste celý letadlo, celý vět let nemusel poslouchat tady křik dítěte, které vedle vás je, to nefunguje. No, to by teoreticky mohlo fungovat, ale ty lidi se snaží vytvořit nátlak, vyhrožují. Já nevím, jestli je to správná cesta. Někdo takhle, někdo samozřejmě, to má jako klíč úspěchu, že vyhrožuje lže třeba, a dělá takovéhle věci. Já toho nejsem žádný fanoušek. No, patří lhaní do vyjednávání? O, tak s, určitě se tam s tím setkáte, to je jasná věc. Já to vřele nedoporučuju, protože když máte složitý komplexní vyjednávání, tak tu lež nedokáže nikdo udržet. To se v jednu chvíli prostě provalí. Já mám s tím teď nedávno osobní zkušenost. Někdo mi říkal, že prostě potřebuje milion pětset tisíc. A když jsme vyjednávali a trvalo to už dvě hodiny, tak najednou už to nebyl milion pětset. Najednou jsme zjistili, že ten závazek na jeho straně je 800. Takže jako nám tam už lítala nějaká další suma, kterou jsme neuměli identifikovat a budí to nedůvěru. Co musíte, je velmi vědomě pracovat s informacemi, které těm lidem dáváte. Takže já zvažuju vždycky, jakou informaci během vyjednávání řeknu a jakou už vám neřeknu. Ale všechny informace, které vám dávám, se zakládají na pravdě. Zakládají na pravdě, to znamená, že to je pravda. Nebo že to je uh, vykroucená pravda, protože ono to není jednička nula, je to... A, a co je vykroucená pravda? No, mh, že No, že, že neřeknu, že, že má někdo nadváhu, ale že je tak akorát. A to si uvědomujete to riziko, který tím podstupujete, že jo? Když prostě přichází někdo, kdo má ve vašich očích nadváhu, Teď vlastně jako moc úplně nechcete a abyste dal vykroucenou pravdu, co se moc líbí, tak řeknete, že je jako rád. No, když se zeptá, to je to bezpečnější než, než pravda často. No a co, a co třeba říct, to je velmi zajímavý dotaz, mě ještě nikdy v životě nenapadlo posuzovat lidi podle vzhledu. Tak to je zrovna lež? <laughs> Nebo minimálně mě, mě to napadlo určitě. Jo. Ah, tak jo, jste ještě mladý, aktivní, plný testosteronu. Jo? My těsně před důchodem už jako hledáme v těch lidech jiné věci. V každém případě zpátky k té pravdě. Vy můžete, co můžete, nadsadit číslo, které potřebujete. Mm -hmm. Vy potřebujete tisíc a naceníte ho na 1500, abyste měl o čem vyjednat. A tak to byl přesně ten příklad toho, toho kdo potřeboval 800 a vyjednával o milionu a půl? To může být ono, ale nesmíte se do toho zamotat, protože mm -hmm. tam milion a půl musíte zaplatit do tehdy a do tehdy. Um, takže vy to můžete nacenít a máte, máte z čeho ustupovat samozřejmě, uh, ale neměl byste říkat věci, které jsou úplně jako nepravdivé. A dělám jeden příklad, to klasické blachování. Kryle. Vy se s náma nedohodnete během dneška, tak my se dohodneme tady uh, se Sebastianem. A vy se se mnou nedohodnete, a já žádného Sebastiana tam nemám. To co, znamená, co, že vlastně. Jako hrůzu strašné věci se Klasický realitácký mám na to ještě tři kupce. Tak... Jo, jo, jo. A to nejsou jenom realitáci, to se děje v tom biznesu furt. Já jsem dneska telefonoval s jednou. Uh, generální ředitelkou firmy, oni vyrábí technologie, jako velké technologie, za desítky, mnoho, mnoho desítek a stovek milionů je jedno řešení. A to, co oni dělají, tak si představte, umí jenom několik málo firm na celém světě. To je prostě, fakt spočítáte je na prstech jedné ruky. A oni, když vyjednávají s tím svým zákazníkem, kam mají tu, a on chce tu technologii, tak ty technologie se ještě navíc vyrábějí na míru. Tam není nic stejné, nikdy. No a ten zákazník řekne, když se se mnou nedohodnete, tak já si to vezmu od konkurence. A sedí tam dál. To nedává smysl. Protože pokud vy máte stejně dobrou nebo lepší alternativu, jaký je důvod, abyste tam se mnou seděl? A já vám dělal potíže. Ještě nějakým vyjednáváním. Ošklivým. To nedává žádný smysl. To je jenom hra. Ty lidi řeknou, když mi to nedáš, tak já půjdu za někým jiným. A teď čekají že se něco stane, protože oni se s váma dohodnout chtějí. Tohle, když víme, že to víme, tak s tím můžeme pracovat. Ve válné většině případů oni použijou nějakou takovou lež nebo pololež, ty lidi na druhé straně to vyhodnotí jako ohrožení, leknou se a začnou ustupovat. To je jedna varianta. Druhá varianta, oni třeba vědí, že nemáte alternativu a začnou být emocionální. Chtějí vám to dokázat, nebo vás obviní z nějaké lži, což jako nikdo nemá rád samozřejmě. Takže velmi, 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 velmi zvažujte, co během vyjednávání říkáte. Dá se ten tlak vytvořit mnohem chytřejc. Mhm. Mm teď k manipulaci. Manipulace to naopak do vyjednávání patří? Manipulace patří do lidského života. Jak vlastně vy definujete manipulaci? Manipulace um... Když se podíváme na ten prastarý význam slova, tak je to odstraňování překážek. To znamená, že během manipulace my odstraňujeme překážky na cestě k našemu cíli. A těch nástrojů je spousta. Můžeme prostě, když se chcete jakoukoliv knihu od Carnegieho a teď všichni ti slavní autoři, tak to je všechno jenom o manipulaci. Existují nástroje ovlivnění, pracujete s kognitivním zkreslením těch lidí, no a snažíte se je dovést k nějakému rozhodnutí nebo třeba i ke změně postoje nebo pohledu na to, co děláte. Důležitý není, jakou techniku používáte, ale k čemu to vede. To znamená, pokud vy používáte manipulaci k tomu, abyste jste třeba zvětšili ten koláč, jak jste o tom mluvil, nebo ušetřili klientovi peníze, ale i proti straně současně, že by byly vyšší transakční náklady o 15%, tak je to asi v pořádku. Pokud používáte manipulaci k tomu, abyste toho člověka okradl, ožebračil, abyste mu způsobil škodu, abyste mu ublížil, tak to přece není o tom, že je manipulace špatná, ale je to o tom, Kirile, že vy jste hajzl. Mm -hmm. To znamená, že cíl v podstatě manipulace je jenom prostředek a otázka, jestli kladíme za tlučů hřebík nebo... Mu rozbijete hlavu, no. hlavu. To, je, to je vaše rozhodnutí. Jo? Stejně jako to, jestli budete naštvaný na někoho, je jenom vaše rozhodnutí. To, že ten člověk se nějak chová, to vypovídá něco o něm. Vy, když se na něj naštvete, tak to vypovídá něco o vás. A vy jste se rozhodl, že budete naštvaný. To za vás ten člověk neudělal. Mm -hmm. Vyjednávání o princip. V advokátním biznisu tak taková klasická kategorie spory o princip. Mm. Každý kancelář to řeší jinak. Někdo to zastupuje rád, někdo vůbec někdo za to má třeba trojitou taxu. Vyjednávání o princip je něco, do čeho se pouštíte, nebo to je úplně mimo? O principech se nedá vyjednávat. My, uh, vy můžete o principech samozřejmě argumentovat, můžete jít i k soudu třeba uh, a nechat si potvrdit nebo vyvrátit nějaký, nějaký princip, prostě nějaké precedentní rozhodnutí k tomu, ale vyjednávání není soud. To znamená, my Nevědnáváme nikdy o principech, o hodnotách, o pravdě, o minulosti. Jsou všechno věci, které nejdou vyjednat, není to možné. Vlastně, to jste, to jste říkal, že váš vlastní, vlastní názor a vlastní postoj do vyjednávání nepatří. A To se chci zeptat. V podstatě, když vyjednám s někým, kdo netahá žádný svůj postoj do toho jednání, dokážu vytvořit vztah, protože v mých očích je to. Něco jako, že jednám s někým úplně amorfním, protože i v dnešní diskuzi vy jste nějaký svoje postoje sdělil. Kdybyste se držel úplně stranou všeho, co si myslíte a šel jenom na tu odpověď, tak no, budu k vám mít asi méně lidský vztah a méně blíž. To znamená, že i vztah, který nějak spolu navážeme, bude dost méně hodnotný. No, ono to je tak, že my nevyjednáváme tady, že jo? my vedeme dialog a vy se ptáte, já odpovídám, nebo já se ptám a vy odpovídáte, nebo vy se mi smějete a tak. Když vyjednáváte, tak to vyjednávání má nějaké fáze a to není tak, že zasednete ke stolu a řeknete, tak tohle je téma, jdeme vyjednávat a přesto nejde vlak. Emoce do vyjednávání patří a vy musíte během toho vyjednávání neustále ukazovat, že jste člověk. To znamená, to nejlepší je, když se dokážete zasmát proti protistranou to jako úplně odbourává lidi a blbý na tom je, že lidi se chtějí zasmát proti straně. To, je jako blbý. Ale když se dokážu během vyjednávání zasmát sám sobě a oni se zasmíjí se mnou, tak buduju vztah. A když to rozdělím na ty fáze, tak vy máte nějakou přípravu, to je nějaká fáze, pak je tam smotok během toho vyjednávání, takže se bavíte o neutrálních věcech a spíš jako deeskalujete celou tu situaci. Pak je nějaká analytická fáze, kde si necháte vysvětlit jejich myšlenky, názory, postoje. Samozřejmě, když můžete jim na jejich otázky odpovíte, protože vyjednávání je o tom, že si vyměňujeme informace. No a v jednu chvíli otevřeme konflikt. Otevřeme konflikt a tam vyletí stres nahoru. Pokud ten stres nevyletí nahoru, tak ten konflikt je malý a nedává žádný smysl. Jinými slovy, ve kdy máme velký konflikt, stres vyletí nahoru, vstoupí do toho emoce. A tam je můj úkol jako vyjednavače, abych dokázal navigovat ty emoce těch lidí. Abych ve správnou chvíli dokázal deeskalovat, abych je zbytečně nesral nějakýma svýma chytrýma poznávkama, jako ta kamera má stát líp, nebo něco, prostě, to nedává žádný smysl. Já je potřebuji navést tomu, že my tam nesedíme proto, aby jsme se pohádali. My tam sedíme proto, že oba už víme, že to vidíme jinak. Proto tam sedíme. A ve chvíli, kdy to otevřeme, tak se to snažíme vyřešit. A čím větší konflikt máme, tím větší emoce v tom jsou. A taková ta představa, že vyjednávání vyhrajete nátlakem, jako jo, jde to. Jde vyhr Dokonce jde vyhrát, vyhrát vyjednávání argumenty. I to jde. Akorát, že jenom jednorázově ty lidi vám to potom vrátí. Při nejbližší možné příležitosti vám to vrátí i s úrokama. No takže otevřu fázi vyjednávání, vyjednáváme, re regulujeme emoce. A pak v jednu chvíli docházíme do fáze, kterou my říkáme closing. To znamená, já už jsem s vámi domluvil, co budeme dělat a teď se potřebuji dohodnout na tom, jak to budeme dělat. Tady je to velmi důležitý, protože když nedohodnete, jak to uděláte, tak to co nemá vůbec žádnou hodnotu. No a po closingu dochází nějaké fázi, uh, ta se jmenuje exekuce dohody. Velmi často ještě nemáme smlouvu, ale už pracujeme na tom, aby se ta dohoda dala realizovat. A tam potřebuju pohlídat, jestli vyplníte a jestli my plníme taky, samozřejmě. To je velmi důležitá věc. Tak. A když se podíváme na tyhle fáze, tak v přípravě na vyjednávání potřebují argumenty. Mm. Potřebují argumenty. Já potřebuji vědět, z jakého důvodu mm. mám jít vlastně vyjednávat. Co se stane, když nebudu vyjednávat? Jaká je nejhorší možná alternativa, když nebudu vyjednávat? Řekněte mi argumenty, proč by vyjednávali oni s náma. Co je ten důvod vlastně? Potřebuju v přípravě pochopit jejich pravdu a jejich svět. A náš svět mm. taky. Tak. Smotok já vás vyzvednu, výtahu, jdeme, dáváme si kafe. Potřebuju tam argumenty? No. O asi k ničemu, že jo. Tak. Analytická fáze, to znamená, začneme si vyměňovat informace. Potřebuju tam argumenty? No, otázka zase, čemu říkáme argumenty? No, ale potřebuju je. Hmm. Já potřebuju vědět, co si myslíte, jaký je váš svět, jaká je vaše pravda, co u vás jde, co u vás nejde. Jo, prostě tam všude padají argumenty, samozřejmě. A není tam konflikt. My ho ještě pořád nemáme. A pak otevřu konflikt a vyletí stres nahoru. Tam argumenty škodí. Tam to prostě není možné. Tam já musím pracovat s taktickou empatií, musím vám aktivně naslouchat, musím zhrnovat, musím parafrázovat, musím zajistit, že si rozumíme. Jsou situace, kdy vám potřebuju něco vysvětlit prostě. Jsou situace, kdy potřebuji odvrátit hrozbu, protože na mě začnete tlačit a to jsou všechno jako emocionální vědnávací věci. Tak. Když dohodneme, co budeme dělat, přichází closing. Jak to uděláme? Potřebujeme tam argumenty? Mm, jo. Jo, protože velmi často něco nejde. Jo? A teď třeba nejde to daňově, nejde to právně, nejde to interně v té firmě, prostě mají compliance, potřebují to zvolit A tam já potřebuji slyšet, jak to je vlastně. Takže tam A my už zase nejsme v tom hlubokém konfliktu, protože my už víme, že to spolu dělat budeme. A teď mm -hmm. musíme najít cestu, jak. Ve chvíli, ale kdy zjistíme, že na to, jakým způsobem to budeme dělat, máme úplně jiný pohled, protože u vás něco jde, u nás to nejde, nebo obráceně, a to jsme nepředpokládali, tak se vracím zpátky do, do analytické fáze. A potřebuju to vědět. Co se děje, kde vidíte rizika, kde vidíte ohrožení, co by se u vás stalo, kdyby, co by pro vás bylo naopak jako dobrý, z jakého pohledu. Potřebuju to vědět. A pak znovu otevřu konflikt a začnu řešit ten, ten postup, jak to spolu budeme dělat. Hm? A pak to teprve uzavřu. Ve fázi exekuce, to znamená, ta dohoda už uh, se rozjíždí. Potřebuju tam argumenty. Hmm. No jo. Občas, jo, stane se. Jinými slovy, když na mě útočí nějací levicoví extrémisti a podobní komunisti a říkají, že ten Pařík říká úplnou blbost, že argumenty ve vyjednávání nefungují a že Pařík o tom ví hovno, uh, tak to lecos vypovídá o nich. Já totiž mluvím o čtvrté fázi vyjednávání, která se jmenuje vyjednávání. Ještě jsem se chtěl zeptat ohledně empatie. Vy jste říkal, že empatie se dá naučit, že to není vrozený, že se to dá prostě dohnat. Já jsem zrovna, no v nějakém rozhovoru jsem to slyšel, já jsem zrovna jako ne příliš empatický člověk, víc mám tu analytickou část. Co jsou konkrétní typy, co můžu udělat proto, abych, abych tuhle sféru nebo tuhle dovodnost zlepšil? Tak, empatie samozřejmě je vrozená. Někdo má větší míru, někdo má menší míru. Akorát kolem toho existuje jako obrovské množství lží a do, domněnek a, a, a prostě myslím si a předpokladu z takových těch prostě e, úryvků z blesku pro ženy, kde Laura radí. Tak a e, já vám řeknu, nejdřív co empatie vůbec není. Empatie není argumentování. Empatie není, že se vcítíte do druhého člověka, protože to není možné, nejde to. My nemáme stejné, stejné sociální vazby, stejnou historii, stejné zkušenosti, nemáme ani stejné hodnoty. Vy nejste v mé situaci, vy jste neprožil to, co já, takže se do mě nemůžete vcítit. To jsou všechno ezoterické keci, možná to jde na nějakém drogovém dýchanku, ale jako nejde to běžně mezi lidmi. Empatie ani není, že potvrdíte to, že se cítím špatně že mi řeknete, no radíme, jak když vás teď poslouchám takhle, z toho bych byl taky jako fakt špatný. Jo, tak to není empatie, protože vy naopak to uzemníte. Vy jako na ten můj emocionální problém dáte, vy mi to potvrdíte a dáte na to dekl, aby to už nemohlo ven. Empatie ani není, že to zlehčujete. Taky prosím tě, Kirile, teď to není vůbec tak hrozný. to je, někdo bakatelizuje váš problém. Vy to vidíte jako velký problém. A to, že on ne, to je jeho problém. Ale když to zlehčuje, tak není v empatii. Empatie ani není nevyžádaná rada. Já toch, to na tvým místě bych. E empatie ani není, že já strhávám pozornost na sebe. Lidi si myslí, že jsou empatičtí. Když vy jste naštvaný, tak vám dají svůj vlastní příklad. Ale rozumím tomu, že jsi naštvaný, ono to zase tak není hrozný. My, když jsme podobný problém řešili e před měsícem u nás v kanceláři, tak já jsem k tomu přistupoval takhle. No, ty lidi to myslí dobře, ale udělají celý balíček chyb, který, kde dokazují, že v empatii nejsou. Empatie v první řadě znamená, že respektuju, že máte jiný pohled na věc a nevináším o tom vůbec žádné soudy. Vy když mi tady řeknete, a tady asi 28 stupňů, teď už v té místnosti, a vy mi řeknete, radíme mě zima, tak já respektuju, že vy máte pocit, že vám je zima. A teď musím zjistit, co je ten důvod, že vám je zima. Můžete mít strach, můžete být frustrovaný, můžete mít hlad, nebo už dvě hodiny jste tady nic nepil, takže třeba máte žízeň a projevuje se to u vás nějak prostě. To je empatie. Neempatie je, že řeknu, Kirile, no to je úplně nesmysl, tady je 28 stupňů. My tady máme kalibrovaný teploměr. Ten to i ukazuje, že tady je 28 stupňů. Teď normálně se začneš potit za chvilku. To, to nejde. No. A, a jak na tu empatii, tak ten první krok je, že vy aktivně nasloucháte těm lidem. To znamená, oni vám něco začnou říkat. Vy jim věnujete stoprocentní pozornost. A to znamená, když říkám stoprocentní, tak myslím stoprocent. Není to, že lelkuješ hlavu někde ještě na párty o víkendu, ne. 100%. Máte u toho člověka stoprocentní zájem, velmi důležitý. Já se musím nastavit na to, že mě zajímá, co říkáte. Zajímá mě to. A ta třetí věc je, a to je další jako nezvratná podmínka, že vám neskáču do řeči. Že naslouchám. Že naslouchám tomu, co říkáte a snažím se vyhodnotit informace. No a pak, tohle to když zvládnu, tak můžu přijít do empatie, kde je spousta technik, které se dají použít. Je to třeba zhrnutí, že zhrnu body, které jste řekl, ty nejdůležitější. Parafrázování, pokud vám správně rozumím, tak říkáte, že může to být pojmenování té emoce může být třeba, hele, to vypadá, že vás to zklamalo. Protože zklamání je emoce, mimochodem zima, chlad, strach, všechno to jsou emoce. Takže pojmenuju ty emoce, my tomu říkáme etiketování. Můžu zrcadlit, to znamená zopakuju vaše slova, tři nebo pět, ve formě otázky a vy se rozmluvíte a více otevřete. E, empatie je, že si to od vás nechám vysvětlit, že tomu jako pozorně naslouchám. A je tam spousta, spousta dalších věcí, které můžeme dělat. A ten, ten, respekt k tomu, nebo to vnímání, že někdo má jiný pocit a nesouzení, to je vnější, nebo to je jenom skill, který se naučím předstírat? Ne mě o to, jestli, jestli, skutečně vnitřně vnímám, no jo, tak asi mu je zima v 28 stupních, nebo to je, no, je divný, ale jo, já chápu, že... No, tak ve chvíli, kdy nám proběhne hlavou, no, tak ten Kirill je divný, tak už nejsme v empatii, protože vynášíme soudy a to je ono. Vy mi říkáte, že je vám zima. Já chci vědět, jaký je ten důvod, že je vám zima. A ta, tenhle pocit v místnosti, kde je 28 stupňů, tak vzniká emocionálně. To nemá nic společného tady s okolní teplotou. A, no a já na to chci přijít. Já chci přijít na to, jaký je důvod, že vy máte pocit zimy. Mm -hmm. Příprava na vyjednávání. Velká část toho. V podstatě mám k tomu jednu otázku. Jde se připravit, protože připravujete vyjednavače, jde se připravit na vyjednávání v něčem, čemu nerozumím. Protože pokud budu vyjednávat o farmaceutickým nějakým dílu, nebo pokud budu vyjednávat o právním dílu, o čemkoliv, o jakýkoliv jiný věci, která vyžaduje nějakou konkrétní znalost v daném oboru, Jde použít obecný princip a v podstatě jde si vzít někoho, kdo je expert na vyjednávání, aby mě připravil na vyjednávání o něčem, čemu on sám nerozumí. Tak jedna věc je, že ty lidi, když jdou vyjednávat, tak by měli mít nějaký základní přehled o tom třeba, jak fungují ekonomické souvislosti, co jsou kapexy, opexy, aby nekývli na něco, prostě, co poškozuje hospodářský výsledek firmy, aby věděli rozdíl mezi obratem a výnosy, aby věděli, co je a co není náklad, jako základní vzdělání k tomu potřeba je. Čím méně ale toho víte o tom specifickém oboru, a může to být farmacie, může to být třeba nakupování technologií, může to být třeba i nějaká IT věc. Tak čím méně toho víte, tím lépe vyjednáváte. Protože nemůžete argumentovat. Vy nemůžete. Vy můžete jenom vyjednávat. Můžete směňovat požadavky, můžete si to nechat dovysvětlit, můžete je i dovést k tomu, ať vám udělají open book třeba a ukážu vám vlastně, z čeho se to celý skládá. Blbý je, když tomu rozumíte. Protože vy začnete dokazovat, že něco vidíte jinak a je to lepší. Je to lepší pohled. Odborníci, takoví ti experti, to jsou vůbec první lidi, vždy, kdo se pohádá na tom vyjednávání. To i vám z každé firmy potvrdí. Jdete vyjednávat novou IT infrastrukturu a souvisí s tím i jako spousta změn v těch IT systémech. A vezmete si sebou projektového manažera a nějakého ITáka. A to jsou první lidi, kteří se tam do 15 minut s někým pohádají. A ještě navíc řeknou, co všechno nepůjde. Protože oni tomu rozumí. A protože tomu rozumí, tak oni nehledají řešení. A my potřebujeme najít řešení. My nechceme přesvědčit ty lidi na druhé straně, že my to vidíme líp a oni to vidí hůř. No, takže naše zkušenost je, a funguje to bezvadně, na ty největší díly nasazujeme lidi, kteří tomu nerozumí. Oni musí umět dobře vyjednávat. To je ta podmínka. A všechno ostatní vlastně nepotřebují, anebo mají kruce někoho, kdo jim to může vysvětlit, když by se vyjednávání náhodou změnilo v projektový management. Mm -hmm. A na druhé straně to nepůsobí jakože že what the fuck, koho jsem poslali, teď je úplně mimo mísu, ptá se na každý detail? Hele, to vůbec netuším, jak to působí na druhé straně. Jde o to, s čím do toho vyjednávání jdete. Jdete uzavřít nejlepší možnou dohodu a nebo tam jdete proto, abyste vypadali jako fakt dobře a hustě. Pokud tam chcete vypadat hustě, tak tam nechoďte. Protože vy ne nevědnáváte za cíl. Hmm. Já musím říct, jako, že ti nejlepší vyjednavači během vyjednávání velmi často vypadají jako úplní dementi. Za všechno se omlouvají, ničemu nerozumí, pořád se diví. Řeknou, jo, Kirile, vy jste, ještě, že jste mi to vysvětlil, jsem úplně ztracený v tomto. Rozumím. Uh, dost často se vás tají na to, jak si vyjednat vyšší plat uh, nebo vyšší mzdu, jak, jak si v podstatě navýšit příjem co do zaměstnance. Uh, co do zaměstnavatele? Uh, je, tam, je tam, jiná strategie? V podstatě, když, uh, když vyjednávám s někým, koho zaměstnávám o jeho mzdě, co jsou nějaké základní věci, co, co musím dodržet, nebo co je, co je dobrý dodržet, v podstatě co je strategický, protože ta pozice je úplně jiná. Já pokud zachovám status quo, tak čím díl ho zachovám, tím, tím líp pro mě, takže to, to může být jedna ze strategií. V podstatě co, co, všechno se tam mění, jak vyjednávat s někým o jehož mězdě rozhoduju, jakou má mít. No, teď záleží na tom, jestli vyjednávám s někým, kdo ke mně nastupuje, já toho člověka potřebuju, anebo jestli je to nějaký můj zaměstnanec. Ale v každém případě, prosím vás, to, že ten člověk přichází s tím, že chce navýšit peníze, tak to není žádný osobní útok proti vám. Ten člověk prostě se to vyhodnotil tak, že chce nebo potřebuje víc peněz. To, že za váma jde, je velká dávka důvěry. Ten člověk přichází s tím, že otevírá konflikt, ví, že to bude nepříjemný. A už dopředu důvěřuje tomu, že vy se k němu budete chovat slušně a partnersky. Jinými slovy, poděkujte těm lidem za to, že přišli a že otevřeně říkají, o co jim jde. Vyslechněte si to. Poslechněte si, co chtějí, co říkají. Zvážte možnosti, jestli můžete, nemůžete, co je pro vás výhodnější. Snažte se najít řešení do budoucna. To znamená, jak jsme se tady bavili o našich lidech, můžete mít milion na hodinu. Pokud se mi to odrazí ve výnosech. Takže pojďme hledat to, jak zvýšíme produktivitu, navýšíme výnosy nebo zvětšíme podíl na trhu a z toho samozřejmě jako dostanete odpovídající peníze. To znamená, nekoukejte na to jenom v tom nákladovém šuplíku. A pokud nemůžete tomu člověku ty peníze dát, máte restrikce, seřekat vám to z nějakého, z nějakého headquotru, nebo prostě víte, že, že bude těžký období kvůli energiím a, a, a financování třeba z bank tak to těm lidem řekněte, že momentálně ta doba prostě neumožňuje, aby jsme se na tom teď dohodli. A pojďme se si, si tehdy a tehdy. A pozor, důležitý je, ať už se dohodnete nebo nedohodnete s těma lidma, tak vždycky jim nezapomeňte poděkovat a vyjádřit to, že je důležitý pro vás, že přišli. Super. To je asi první část, co jsem s váma chtěl probrat ohledně vyjednávání. Teď bych se s váma chtěl pobavit o, o vás a o vašem podnikání. Protože no, za, mě, za mě to je hustý. Koukal jsem, jak fungují vaše školení, koukal jsem na váš dosah mediální. Myslím si, že tohle je, jako určitě tam budete mít dost velkou dávku know-how, jak se tohle dělá, protože jste postavil nějak jako fungující biznis. Takže to jsem chtěl probrat. Asi začnu z té oportunista. No to byste mi teď musel definovat, co se vám honí v hlavě po přísluvě oportunista. Oportunista je člověk, co nemá vlastně vlastní zásady a volí svoje chování podle toho, co udělá lepší výnos, co mu nabízí okolní podmínky. V podstatě se přizpůsobuje tomu, co mu nabízí vnější prostředí bez ohledu na vnitřní nějaké nastavení. Tak pokud to znamená, že chci, aby jsme vydělávali peníze, uspěli na trhu, že reflektujeme to, co ti lidi, kteří ten trh tvoří okolo nás, potřebují a chtějí, nebo co by mohli potřebovat, a my v tom hledáme příležitosti pro to, aby jsme společně s nimi i díky nim vydělali peníze a měli se dobře, tak v tom případě bych oportunista byl. Jsou věci, které nedělám prostě a nechci s nimi mít nic společného. No a na ty bych nikdy nepřistoupil. A to je co například? A tak to třeba, když během rozhovoru vyrozumím, že nejde o to, aby se dohodly, ale jde o to třeba uh, toho člověka poškodit na druhé straně. Tak to jsou věci, které neděláme. Uh, jsou věci, které... Uh, a když vezmu třeba politická vyjednávání, tak jsou prostě politické strany, kterým bych nikdy nepomohl ve vyjednávání. A které? Jsou politické strany, <laughs> kterým bych nikdy nepomohl ve vyjednávání. A může mít na nějaké extrémní spektrum, třeba. Tak, když, prostě, když prostě někdo má uh, diametrálně odlišný postoj k životu, uh, lidi dělí podle nějaké rasy, uh, ale třeba i podle životní úrovně, že prostě jsou lepší lidi a horší lidi. Tak s takovými lidmi já nechci mít nic společného. Uh -huh. Pracuje to hodně? Mm, já myslím, že pracuji víc uh, než uh, bych měl vůbec říkat, uh, pracuju hodně, no, fakt hodně. No, máme skoro 43. Oh. Uh, já jako, no, v podstatě jsem o víc než o deset let mladší uh, a nedokážu si představit, že bych jako velký tempo držel i za 15 let. Hmm. Uh, nebojujete s vyhořením? V podstatě... S čím? No, s vyhořením. Na to mám taky svůj velmi specifický názor. To se rád poslechnu. <laughs> lidi, když nemůžou, nezvládají, nedaří se jim, tak začnou vyprávět o tom, že vyhořeli. Nemůžete být zkušený mentor nebo kouč nebo něčí pomocník, pokud jste aspoň dvakrát nevyhořel, nebral jste drogy a nebyl jste bezdomovec. To je úzus dneska už. A já věřím tomu, že ty lidi to fatálně přestane bavit, že neví, co dělat. A že dochází třeba i k nějakým jako psychosomatickým projevům. To všechno jde. Jo. Ale mě jako udivuje, Kolik desítek procent mladé zdravé populace se potýká s věcí, jako je vyhoření? To je taková nová móda, vlastně. A jim se, buď se jim nechce, nebo to nezvládají, nebo jsou prostě v tom neúspěšní, vybrali si špatný obor. Um, no a to je potřeba to změnit. No. Takže vyhoření, ne, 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 ne. ne. <tíž> Vůbec nevím, vám nevím uh, jak by to mělo vypadat, že bych vyhořel. To by mi přijde úplně neuvěřitelný. <tíž> a co, co, vás, co vás motivuje jako držet vysoký tempo? tak mě to baví. Samozřejmě ta práce, já jsem... Já mám to štěstí, že od roku 2003 bych řekl, možná dva, dělám věci, které mě extrémně baví, s lidmi, kterých si velmi vážím. A to je jako velmi... A ty lidi, kterých si nevážím, anebo věci, které mě nebaví, tak prostě nedělám a radši, radši prostě od tam odejdu a nebudu se tam vysilovat a trápit. A v současné době, třeba fakt, jako ten poslední rok a něco možná víc, roka půl, tak pracuji moc, moc, moc a je to už jsou na mě všichni naštvaní kamarádi, který nevídám. Eh, rodina, prostě. Eh, já jsem na sebe naštvaný, protože si myslím, že není dobrý, když eh, pracuji třeba 12 týdnů, 6 dní každý týden po 12-13 hodinách a pak jeden den jsem úplně mrtvý a, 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 a zbírám se z toho. Jedna velká internetová firma, kterou všichni znají, tak já to mám ve vedení kamaráda, který kdysi se mnou začínal vůbec jako pracovat v roce 2003, tu velkou kariéru. A on mi zrovna předevčírem nebo kdy mi psal, že půjdeme na oběd zase po nějaké době. No a já jsem mu nabídl první termín asi 16. prosince nebo něco. A to je asi jediný den vode dneška do té do, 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 do Vánoc, kdy mám čas jít s někým takhle na oběd. A, a on mi, na to, on mi na, na to napsal, že jsem čůrak. <laughs> Čehož se velmi vážím a Honzo, jestli to vidíš, tak fakt díky. Díky mě to pomohlo v té chvíli. Jo, tak aspoň, upřímnost. No, co vás motivuje? Tak víte, když děláte věc, třeba jako je vyjednávání, tak um, vy, to není žádný jako softskillový levicový školení. Ale to je věc, kde vy to dokážete velmi dobře doměřit, ty výsledky. Velmi dobře. Ty lidi dokážou změřit před a po. Dokážou i množství informací, které získali díky přípravě. A to je jako strašná radost, jo? když to vidíte. Jak nejenom oni se zlepšují, ale jak se jim zlepšuje život. A oni zlepšují životy lidí kolem sebe. Protože ve chvíli, kdy vy, když po vás někdo něco chce, nebo vám řekne, že vám něco nedá, a vy na to nereagujete osobně, nejste podrážděný, nedáváte do toho zbytečné emoce, ale naopak pomůžete těm lidem najít nový pohled na tu věc a najdete třeba jiné, lepší řešení, tak nejenom, že asi vyděláte víc peněz, ale i jste jako nepoškodil ty vztahy. A když ty vztahy nepoškozujete, naopak budujete, tak zlepšujete ten život kolem sebe. No a mě baví pracovat i s těma lidma, že máme ve firmě od jako velmi zkušených matadorů, kteří jsou ještě starší než já, až po jako opravdu mladých lidi kolem 25 let. A je to neuvěřitelná směs impulzů, od úplných dravců přes ty strategie, které na to koukají. Já se od nich učím každý den. Když takhle pracujete i s klientama, potkáváte se s různýma zajímavýma lidma a vidíte, že vlastně ten mikrosvět Radimá Paříka, ve kterým žije, tak to je jak v Men in Black. Je to pokaždé, když otevřu další dvířka, tak je tam nový vesmír. A je to úplně neuvěřitelný. Jsem byl včera v Senátu České republiky. My spolupracujeme a tam, když si povídáte, prostě, ať už s těmi úředníky, ale i třeba s politiky a tak, tak vidíte úplně nové světy, kde se vám otevírají nové obzory. Takže je to super. Co je vlastně to, v čem byste dobrý? Protože no, no to já, nevím, já, já, to, já to nevím. <laughs> já vnímám já nějaký, jo, minimálně umíte skvěle mluvit. Ten přednes je. Jako, dost dobrý. Co vy vnímáte jako ten hlavní svůj killer skill, který, který vás nějak posouvá? Já si myslím, že to je důslednost. Někdy se ptali, kdy si radíme, jak je možný, že ty kluk z Brna z Cikánské čtvrti prostě se to dotáhl na místo předsedu představenstva druhého největšího řetězce světa. Tak podle mě je to důslednost. Já jako nejsem ani jako nějak vzdělanější, Uh, nejsem chytřejší než ostatní, vědomosti taky moc nemám, to vždycky jako zjišťuju, co všechno nevím. Uh, a je to důslednost. Mm -hmm. Můžeme se pobavit uh, trochu o číslech. Uh, v podstatě máte, máte, vy nějakou svoji hodinovku? Něco, něco, co je váš benchmark pro hodinu vašeho času, když se ho někdo bude chtít koupit? Hmm. Je, je, to, je to nějaká kategorie, ve které uvažujete? Ne. Už jenom proto, že za tu hodinu ty lidi se většinou nic nedozví a nebo jim nedokážu pomoct a já to poměřuju podle toho, jestli, když spolu ten čas trávíme, tak jestli, si vy, jestli vy si odnesete něco, s čím můžete pracovat a co můžete použít. Jiná situace nastává, když se známe, spolupracujeme, mluvíme, řeknu, stejným je, vyjednávacím jazykem a vy potřebujete se mnou na telefonu něco probrat velmi rychle, tak tam, tam jako hodinová sazba je. Ale jinak, když přichází někdo zvenčí nebo je to nějaký velký problém, tak ta představa, já si u vás, pane Paříku, zaplatím hodinu a už budu vědět, kde je sever a kde si kladivo, tak to je fenomenální omyl a to neděláme. Stejně jako nedělám školení na tři hodiny a stejně jako nedávám rady prostě na první dotaz, protože nerozumím tomu, o co tomu člověku jde. No, ke školením vaše školení asi relativně zaplněná, asi jako, ty lidi tam chodí, je to, je to za mě dost hustý, protože uh, stojí to desítky tisíc v porovnání s nějakým českým trhem, jste asi jako na topu. Uh, jak se to dělá? Jak, uh, jak mám já udělat, nebo co, co, jsou v podstatě předpoklady pro to, abych zvládnul uh, prodávat uh, jo, jako nadtržně drahá školení a ještě o ně byl takový zájem, jako ta vaše? No to taky kdybych věděl. Já vám, já vám můžu říct, co dělám já. Už od počátku. Já jsem Vždycky vlastně ty informace, které dávám ven, třeba i na Linkedin, na YouTube, já nevím, prostě do těch rozhovorů, tak to, tam jako nic netajím. Není to bych, nějaký tajný know-how, který jenom členové mé, někteří mě nazývají ezoguru, jeden konkurent prostě, nebo konkurent, tak bych ho nenazval, ale jeden člověk, co tvrdí, že dělá vyjednávání a učí to, tak, tak, říká, že mám svůj sektu a že jsem ezoguru. No naopak, ty věci dáváme ven, poskytujeme těm lidem materiály, takže když, budete, když se kouknete na můj LinkedIn a vezmete to za dva roky zpátky, tak si s tou můžete sestavit vlastní kurz vyjednávání. Ve finále ostatně i jako naše konkurence to vykrádá a, a, používá to. Takže to je jako otevřený informace, není tam žádný tajemství. Ta druhá věc je, že um, vždycky tam musí být nějaký váš osobní příběh v tom, prostě nemůžete napsat uh, zážitek, který jste nezažil. Uh, a do něho potom naklopíte a skloubíte to vyjednávání. Uh, no a ta třetí věc potom je, že se nesmíte bát, že vás nebudou mít rádně. A mě vůbec nevadí říct, že to jsou baťuškáři, vinvináři, levicoví komunisti a nabízím alternativu. A pořád ale chápu, že jistá část těch klientů ke mně nikdy nepřijde. A pro ně je dobrá alternativa levicový, uh, levicový extrémisti. A pro ně jsem extrémní. Já. A to je v pořádku. Ale nesmíte se toho bát. Když se budete bát a budete chtít, aby vás měli všichni rádi, tak vás nebude mít rád konec nikdo. A... a pak musíte být autentiční. Jako když vypadám, a teď použiju slova toho svého kamaráda, když mi psal, že jsem čůrák, tak vy když jste čurák, jako třeba já, a působíte na, na, internetu, na LinkedInu jako anděl, který se všem snaží prostě jako pomoc a koná dobro a všude vidí win-win a věří na lásku a duhový svět. A pak se s tím člověkem potkáte a zjistíte, že to tak vůbec není. Tak ty jako děsivý zjištění. Takže a pak je tam ta autenticita. velmi jako často, jak když čtu třeba příspěvky na LinkedInu některých lidí a koukám na to a znám je a říkám, a to je kdo ten člověk tady na tom internetu? To je úplně někdo jiný. Um, když, když vás nějak vnímám. Pa, pardon, uhum. ještě jedna věc, a to je možná tip pro ty, kteří budují firmu. V Rakousku existoval jeden politik, a ty řeknu taková rakouská SPD, jako je naše česká SPD, jako rakouská SPD, ale velmi úspěšný a pracoval i jako, jako hejtman, korutanský hejtman byl. A on měl neuvěřitelnou politiku, která mě kdysi inspirovala. On každému odpověděl. Vy jste mu poslal dopis a, a vám přišla od něho odpověď. Samozřejmě, asi to jako nepsal všechno volně v tom množství potom, ale dostali ty lidi odpověď. A já jsem říkal: Hele, to je dobrá metoda. Takže pokud jako fakt se něco nestane, že úplně nám to vypadne, a to se taky stává samozřejmě, tak každý mu odpovím. A dokonce s valnou většinou těch lidí si klidně zavolám, když, něco, když mají nějaký dotaz a potřebují něco upřesně protože věřím tomu, že oni by, jako nechtě, oni by, oni mě nechtějí obtěžovat. Oni potřebují jako získat informace nebo si něco uvěřit nebo něco vyřešit. No a tohle zvládnete obsloužit sám? Tak samozřejmě, že ne. Samozřejmě, že to nejde, abych to obsloužil sám. Nějak se to ke mně propasíruje. Když, je to, když mi někdo napíše přes LinkedIn nebo přes WhatsApp třeba, tak ta má stoprocentní jistotu, že odpovím. jako já osobně. Když mi pošlete e-mail, je to složitější. Tam samozřejmě jako běží ta struktura za mnou. Celé té firmy, kde oni to vyhodnotí a dají mi věci, na které třeba jako neví, jak odpovědět, anebo, anebo třeba tam chtějí jako nějaký můj osobní vhled do toho. No, ale když je to LinkedIn nebo WhatsApp, tak máte. Pokud, pokud jako nemám zrovna vykouřenou hlavu, úplně, tak dostanete ode mě odpověď. Důležitý je, když pracujete ve firmě a, a, budujete firmu a chcete si vybudovat, prostě, aby vám ty lidi důvěřovali, abyste si uvědomili, že hádku se zákazníkem nikdy nemůžete vyhrát. On přijde a je s ničím nespokojený, má problém, nebo třeba jste mu zapomněli odpovědět. Třeba mě se to stává, že prostě neodpovím. Fakt na to zapomenu. A já můžu mít miliardu argumentů k tomu, proč jsem to a měl mi mě to připomenout a, a, a nebo má být spokojený prostě s něčím, uh, protože takhle to je. Uh -huh. Ne, ne, nemůžete to vyhrát. To znamená, a vždycky mě to i upřímně líto, uh, že třeba jsem na toho člověka zapomněl. Já jenom zase příklad z dneška. Před váma já jsem byl na obědě a nějaký prostě pán mě kontaktoval, jmenuje se Krištof Jelínek, já zdravím Krištofa, uh, a my jsme si domluvali schůzku a mě to pak prostě, já nevím, prostě mi to zapadlo. A on mi volá, nebo píše, já už nevím, a teď jako radíme, platí ta schůzka zítra a já se vydám do kalendáře a ty říkám, ty, já to mám úplně něco jiného. A vůbec jsem jako nevěděl, co se stalo. Co se stalo, jak je možný, že to tam nemám. A pamatoval jsem si, že ten termín, že jsme se o něm bavili. Nabídl jsem mu hned jako nový termín, omluvil jsem se mu. A dneska mu říkám u toho oběda, Kristofe. Já už přesně vím, co se stalo s tím e-mailem, ve kterém jsme si odsouhlasovali ten termín. Já jsem ho otevřel, neodpověděl jsem na něj a pak už se mi nezobrazil nepřečtený. Takže jsem to uložil jako vyřízený pro sebe. A to bylo všechno. Takže jako fatální chyba. A no, je to trapní vlastně, no. Podle mě je to tím věkem, jak jste zdůrazňoval, že už mě je 43, podle mě to je tím, hele. Já jsem včera říkal svojí kamarádce na večeři, to je právnička roku, velmi jako chytrá paní, excelentní vyjednavačka. A tak jí říkám včera, Peťo, podle mě jsem v přechodu. A ty mě jako zajímalo, jestli může být chlap v přechodu. Ale prostě mě se dějou věci. Jako, že třeba se jako najednou potím, jo, dostanu prostě nával horka, tak no. jako, podle mě chlap může být v přechodu a já jsem toho důkaz. A ona mi nabídla tablety na to, Ona říkala, že mi dá tablety a říkal, ty, já nebudu si dát tablety nějak na přechod. No. vypadáte jako luxusní brand, jo? Když, když někde vidím Radima Paříka, tak je to Tesla, je to Louis Vuitton oblečení, jsou to hezký kanceláře. Funguje tohle na nějaký kotvení potenciálního klienta v tom, že Radím pařík rovná se drahé? Jakože de, má, má v podstatě mají tyhle soft věci vliv na to, kolik, kolik si zvládnu říct za službu? No, já teď nevím, jestli bych, řekl, jestli bych to půměřoval slovem drahý, protože uh, taková ta klasická odpověď je, ta věc není drahá, Vy jenom vyděláváte málo peněz, mm. to, to se mi moc lípí, tohle byť je, to, byť je to politicky nekorektní. A to je úplně něco jiného. Víte, já věřím v kvalitu věcí. A to je jedno, jestli to je kvalitní sedačka, na které tam sedí kluci, kteří nám tady s tím pomáhají, jestli to jsou kvalitní sklenice, jestli to je prostě kvalitní bota, ve které prostě musíte vydržet. Vy taky jako prokazatelně nešetříte na svých botách, takže víte, že je důležité mít dobrý kvalitní a samozřejmě jako nákladné boty. Já věřím i ve kvalitní vzdělání a kvalitní vzdělání prostě něco stojí. A samozřejmě, že dostanete kurzy na vyjednávání za 1390. Viděl jsem za 690 korun. Viděl jsem lidi na trhu, ten, třeba ten, co mě nazývá Ezoguru, tak, že všem říká, já dělám to stejný, co pařík, jenom levnějc. No to je divný je divný, protože to je, kdybyste tvrdil, že, a teď nic proti dáči je třeba, jo, ale že dáči a Mercedes je stejný auto, akorát tam to je levnější. Jo. To To prostě ti nedává smysl, nedává, nebo, nebo, first class a, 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 economy class v, v letadle je to stejný. Není to stejný. Není to stejný. Byť třeba vás to dopravit do cíle velmi jako, uh, uh, i třeba za velmi podobný čas. Ale stejný to není. No. A když uh, jdete studovat... Uh, na Univerzitu Saint-Gallen tak tam semestr stojí prostě 30 tisíc franků. 30 tisíc franků. A tam nestačí jeden semestr. Když se přihlásíte, když chcete vystudovat Chief Negotiation -no officer, eh, tak prostě vy musíte tam napočítat, že vy jste tam prostě za miliony a miliony korun v tom, v tom vzdělávání. A nebo si můžete vzít knihu, můžete si ji přečíst a můžete jít k člověku, který to dělá stejně, který si přečte knihu a pak vás to učí. To si myslím, že je ten rozdíl, že my do toho investujeme a, a přinášíme i ty jako nejnovější trendy e, ve vyjednávání. Já třeba příští za no, teď nevím, kdy se to bude vysílat, ale 13. listopadu letím do Spojených států, do Bostonu. A letím na Harvard na program vyjednávání. Já ten program mám za sebou, už jsem ho absolvoval. A teď ho budu absolvovat po třetí. Ten je jich nejvyšší program. E, Protože ty pohledy se mění a vyvíjí. A i kdybych tam dostal jenom 2 nebo 3 jiných informací a jiných pohledů, tak je to podle mě velmi dobrá investice. Velmi dobrá. Protože tam jsou chytří lidi, sedu se excelentní vyjednavači a spou spoustu lidí tam, uh, uh, tam nejenom potkáte, ale i znáte. A, a tohle to pak přivezu zpátky. A chci, abyste dostali ty nejlepší informace v nejlepší, v, nejlepší kvalitě, ne v nejlepší možné kvalitě, v absolutně nejlepší kvalitě a abyste si to nejenom odnesli, ale abyste to uměli. A do toho investujeme čas a energie, spoustu energie. Naše tréninky trvají 10, 12 hodin, 14 klidně a, a trvají dny po sobě. To znamená, vy s náma strávíte za první den třeba 20, za první dva dny 24 hodin. To je jako nejprůměrnější minimum, který, který s náma stráví. Daří se vám to sunout dolů, protože co je problém v těchto biznesů, je, že jste vnímaný jako expert, je to dostavěný okolo vás a dokážu si představit, že když přijde do firmy někdo jiný než Radim Pařík z firmy Radníma Paříka, tak si řeknu, to není to, co jsem chtěl. No a ty lidi to vědí dopředu. Mně se stalo jednou, jenomže to nevěděli dopředu. A to bylo, když jsem udělal jako fenomenální chybu. to bylo moc hezký a to mě jako vyškolilo extrémně. Mně si stěžovala Jana, asistentka, že, uh, že je složitý jako naterminovat ty kalendáře a ty tréninky. A já jsem mi tenkrát říkal, prosím tě, a teď jako obrovský ego, samozřejmě radím, že jo, prostě bílej černoch uh, v tomhle ohledu, se řeší, to jako není žádný problém, všechno vím, všechno znám. Naplánoval jsem jeden jediný termín na tréninky sám osobně. No a pár dní předtím uh, jsem zjistil, že na dva typy tréninků, úplně jako oddělený, úplně rozdílný, kde jsem na oba naplánovaný já, naplánoval jsem se tam já, uh, tak máme stejný den. <laughs> a to byla situace, kdy prostě jsem před ty lidi, a teď byly různé úvahy, jsem uvažoval, zruším nebo jim jako nabídnu alternativu, no všechno jako reputační katastrofa. A Naštěstí, musím říct, naštěstí se mnou spolupracují fakt dobří lidi, že byste jmenoval Adama Dolejše, ale je to i Karel Pošíval, jakože v policijních vědnávačů, je to Nikola Šepková, je to Jirka Jedlička, prostě jako excelentní lidi, David Šikula. A no a já jsem tě tam přivedl ty lidi, a říkal jsem, tyhle to trénují za mě a budou to trénovat líp než já. A nakonec, já jsem teda dělal jednu část, oni dělali tu druhou a, a nakonec se to excelentně povedlo. A pokaždé, když ta firma přijde s tím a oni s tím chodí, my chceme, radíme vás. A jim nabídnou alternativu. A, a, oni přijedou do té firmy, tihle lidi, tak oni jsou z nich nadšení. A mají jako extrémně dobrou rezonanci. A to jsou, a to já nemluvím o žádných tady firmách jako uh, Vomáčka a Syn, uh, ale to jsou velké firmy, které jsou zvyklí na vysokou kvalitu. A je to třeba, já nevím, Jungheinrich, Shell, Pila, ITV, a ty jsme je mohli jmenovat Česká spořitelná prostě. A, a ty, a ty lidi, kteří se mnou spolupracují, a, tak dělají extrémně dobrou práci. Často lepší než já. Jak se vám daří si ty lidi udržet? Protože jo, pokud... Jak nastavit ten incentivní systém takový, abych já si neřekl, OK, já už dělám lepší práci u a dělím se O, o to, co upečem ten koláč. Uh, proč bych nešel sám? Co, co, co je ten důvod, že, že ty lidi zůstávají s vámi? To, to bych taky rád věděl, protože já bych sám se sebou nevydržel. <laughs> já vím, jaký to je, když jsem sám se sebou, takže to asi bychom se museli zeptat. Jich. Um, jedna věc je důležitá, sice sice uh, je to důvěra, já těm lidem důvěřuji. Uh, a myslím si, že oni mi to vracejí, že oni důvěřují mně díky tomu. A ta druhá věc je, jak jsem říkal, že platíme nad trhem, tak tohle všechno je vlastně jejich. Oni se tady můžou dělat, co chtějí, my nikoho nekontrolujeme, neřešíme, jestli je, není v kanceláři. Máme tady dvě plné věnotéky, extrémně dobrých vín, takže si tady můžou kdykoliv, cokoliv vzít, udělat párty, prostě nikoho to netrápí. Vzděláváme je, posíláme je studovat na IMD do Švýcarska a, a na Harvard. Takže myslím si, že to je balík. No až v jednu chvíli to oni vyhodnotí tak, že um, že to budou dělat sami jinde nebo sami se sebou, no tak aspoň budeme mít kvalitní konkurence a budeme se muset zlepšit. Mm -hmm. Vnímáte přicházející krizi v tom smyslu, že... Business, na kterým se pohybujete, tak si dokážu představit, že je jeden z prvních, který bude škrtaný. V tom smyslu, že no, je, to, je to něco, co není vidět uh, hned na první dobrou, takže se to dá škrtnout a, hmm. a, a ušetřit. Máte nějakou strategii na to? Tak samozřejmě, že máme nachystaný scénáře. My tu, my tu krizi vidíme jako už delší dobu, že přichází, a to proto, jakým způsobem se právě chovají lidi při vyjednáváních jak se zvyšuje tlak, často se zvyšuje nátlak, zvyšuje se agresivita, dohody často neplatí, protože se změní konstelace a, a, tam je to, to je ten první indikátor. Druhý indikátor pro nás jsou banky. To, a já jsem se naučil, že ty banky sleduju, protože banka má vždycky přehled o tom, co se děje na účtech, prostě na milionech a milionech účtů těch lidí a dokáže s tou predikovat velmi dobře vývoj. A když prostě banka nějaká velká vyhlásí úspory 3 miliardy do konce roku, tak to není náhoda. To prostě není proto, že by, že by chtěli větší dividendu třeba. To není ten důvod. No a my vlastně, to, jaký bude to následující období a jak kritický bude pro ten náš biznis, uvidíme na konci listopadu. To je totiž období, kdy se řeší všechny ty rozpočty v těch firmách. No a tam je to krásně vidět. Každý rok ten listopad byl lepší a lepší tak vidíme letos. Naštěstí, já to musím říct, naštěstí. My jsme, když máme dneska stav, a to je vlastně přelom uh, říjen listopad, tak my jsme vyprodaní v podstatě až do konce prázdnin. Takže, uh, takže vlastně ty velký, velký věci můžeme otevírat v září. A, a to musím říct, že je fakt jako věc, která, která vás uklidní že, to, že neřešíte věci typu, jestli budeme mít na výplaty a na nájem v lednu. Tak to naštěstí jako nemáme. No. no a pak hold, budeme muset pracovat víc. No. Jo, to znamená, že střih je září, listopad se neudál, takže nějaký razantní pokles. Co, co je, co je ta strategie? Co bude, co bude v podstatě step by step, co vy budete řešit? Nevím, stěhování, škrtání kolegů, co, co, co je, co je vaše strategie? No, tak pokud bych v září zjistil, že listopad se nepoved, <laughs> teď jsme se propadli a musím řezat, tak nejsem ani majitel firmy, ani partner těch lidí, ale jsem idiot. Jsem ani idiot a vlastně jako firmu jsem nikdy vybudovat neměl, ani jsem neměl lidi řídit nikdy. Takže, jako samozřejmě, máme nachystaný scénář, jo, to jako velmi dobrý a nabíráme, až po, jako tlumíme náklady, ale neznamená to, že někoho vyhazujeme. To, to si neumím představit, jaká krize by musela nastat. No ale bude to znamenat, že budeme muset všichni pracovat víc, musíme najít uh, produkt, nový produkt, nové cesty, uh, i včetně expanze do zahraničí prostě, kterou nám bohužel teda přerušila válka uh, a malinko se to zkomplikovalo. No, my teď zakládáme pobočky uh, v různých zemích vlastně a i to je příprava na, na krizi, musíme se roz, rozkročit, no. Super. Poslední otázka, až se potkáte, nebo když se potkáte s Chrisem Vosem, co mu řeknete? Chris Vos mě zval na, na, ten jeho film, který natočil. Dostal jsem od něho dvakrát osobní pozvánku a dvakrát jsem odmítl, protože jsem si říkal jenom kvůli premiéře filmu, byť ho mám fakt rád, Chris Vose. Tak, tak napoletím do Los Angeles, jako za stolik času, za tolik času nemám. Já jsem měl to štěstí, že mě učil, na Harvardu on učí jeden předmět a uh, on má i z, z, z ten Black Swan Group, uh, tu firmu, kde, kde přednáší a je, tam jsem měl tu možnost se s ním potkat. Um, když by ho teď viděl, tak bych mu řekl: Napiš třetí knihu. Super. Díky moc za rozhovor. Já děkuji.